Takže čus lidi, já jsem tam D57 a vítejte u mého návodu, jak si postavit ohňostroj. Dělalo to magicky. No a ještě si stihneme postavit, co jsem to chtěl? OMGVTF? No, nevím, co jsem to chtěl. Nevím, no, to si vzpomenu bez tak až v polovině tohoto dílu. Takže první si vezmeme TNT, nějaké bloky, třeba kámen, by to vypadalo hezčejc, nebo radši diamantový blok, pokud tu je. Tady je. Ještě vodu, obyčejnou vodu, každý by si ji přál. A redstone, repeater, redstone a tlačítko. To je vše, co potřebujete k ohňostroji. A takže začneme tím, že si tady vykopeme takovou jámu. Tak 3x3. Může být dvě kostky hluboká. Tak. Toto musíte postavit, prostě jinak vám to nebude fungovat. A je to strašně divné. Takže dáme si první vodu. Ano, vodu. Tak. Ještě sem. Tak. Dáme si sem TNT. Co dělám? Sem TNT. Tak. Zrovna tam se spawnovaly prasátka a slizouny. Úplně dolejzají slizouny. Tak a to je všechno k TNTčkám, všechno, tak ještě si to tady můžete, ne, to je blbost, to musíte až potom. Musíte si ještě natáhnout redstone, se dá takhle. Ještě druhý obvod, nebo ještě vám ukážu jednu možnost, jak to udělat, ale to je takové složitější trošku, nebo nesložitější, ale prostě je to těžší zapínání. Úplně na nervy, že musíte mačkat 2 tlačítka a musíte si to v hlavě načasovat, když tam to dáte, repeatery, tak se vám to načasuje ne v hlavě, ale normálně v Minecraftu. Takže to je všechno, tak jako ještě si to tak můžete pěkně zadělat, ať vám holky závidějí. A pokud jste holka a hrajete toto Minecraft, tak bych vám řekl, ať vám kluci závidějí. Tak. Ještě bychom si mohli počkat na noc, ale protože je to TNTčko, tak bychom nic neviděli, že? To je jisté. Tak. Je to fashion, zadějte si to jak chcete. Nejsem takový dekorativní typ. Takže jo. Teď vám ukážu, že smačknete toto a potom toto. To vystřelí. Tak to, TNTčka to vystřelilo a je bylo to těsně vedle mě. Takže já vám to ukážu ještě znovu, abyste si neřekli, že jsem nějaký den. Tak, že zmačknete toto. Chvilku počkáte a toto. Tak, vystřelíte TNTčka a vybuchne to a udělá to takovou pěknou tu. A zajímalo by mě, co by se stalo, kdybych tam dal písek na to TNTčka. Asi by se to vybouchlo, že? Nevím, zkusíme to. Může být až štěrk, ale písek je lepšejší. Vypadá to líp. Si myslím. Tak, zkusíme to. Bom. A písek zůstal tady. Ha. Tak a teď vám ukážu ten jednodušší způsob. Ano, teď vypadá redstone tlačítka. To bude tak. No vlastně, jo, tak.
Stavíme si to všechno na 3. Toto je na prodloužení signálu. Tak. Tak. Dáte blok. Tak. Když to zmáčknete, tak to teprve dojde. A teď jsem právě zjistil, že jsem tam nenaložil TNT. Takže jsem úplný magor. Ach jo, je to tak. Tak, zmáčknete a teď nadejde chvíle pravdy, pokud nás to nezabije, když jsme v kreativu, nebo pokud se to nezabije samo. Bum, tak, a máte to automaticky. Teď si toho můžete udělat víc vedle sebe a bude to fajn. Vidíte, že když padnete do vody, tak je to hodně nepříjemné. Musíte vyšplhat nahoru, což nikdo nemá rád. Nikdo. Ne. Sakra, proč jsem nedal tu letadlu? Nemá GVTF. Takže nakonec ještě tak. A škoda, že tam nejde dát ten písek, protože by ho to vystřelilo a bylo by to fakt pěkné. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Ještě jsem vám chtěl něco ukázat, ale nevím co. Takže... co to bylo? No, už vlastně nevím co, to bude možno v příštím díle, pokud na to přijdu. Takže doufám, že se vám toto video líbilo, tento návod. A dajte lajky, odběrte, vy už to znáte. A dajte odběry, pokud se vám chce. Pokud se vám nechce, tak nedávejte odběry, nikdo vás nenutí. Ale kdybych vás nutil, tak bych řekl, dejte ty odběry, nebo vám začnu vydírat. Jdu za váma do školy a budu vás šikanovat. Magel, WTF, tabaká, bitch. Tak, to máme? Blbost. Tak, co by se stalo, kdybych si na to stoupnul? Můžeme to zkusit. Stihnu tam dojít? Nevím, ale to je každopádně pro dnešní díl všechno. Tak. A rozbilo se to. Takže, čau. Čau.